Dnes vám poradím, jak vytvořit nového uživatele ve Windows 10, pokud už tam máte účet stávající a chcete si tam dát třeba dalšího člena rodiny. Takže klikněte na Start, nastavení účty a tady máte rodina a jiní uživatelé. A protože já, když jsem tady ten počítač instaloval, tak jsem dělal lokální účet. A teď mi to tady píše vaše rodina. Právě teď jsme se nemohli připojit k rodinnému účtu Microsoft, takže váš rodinný účet na tom zařízení nemusí být aktuální. Takže tam nebudu dávat člena rodiny, ale přidám do toho počítače někoho dalšího. Jo, takhle kliknu sem. A teď ten uživatel se musí přihlásit buď účtem Microsoft, nebo je tady volba taky, pokud nemáte přihlašovací údaje té osoby, pořád tady nutí ten Microsoft účet, tak můžete dát tady přidat uživatele bez Microsoft účtu. Tak ty tady zadáte to uživatelské jméno, dáte heslo, druhý heslo, dáte další a účet je vytvořený. Já vám tady ukážu, jak jsem to dělal tady v tom návodu. Rodina, jo, taky prostě ty jiný uživatelé. Tady u té vaší rodiny byste museli mít všechny ty účty přes Microsoft účet, aby se to dalo pak spravovat. Třeba když vy jste dospělí a máte tam děti, tak pak se tam dají nastavit nějaký pravidla, třeba jak často nebo dlouho může být to dítě na internetu a tak dále. Takže tady to já jsem vytvořil. Bez účtu Microsoft zadáte heslo. Takhle se vám vytvoří ten účet, že tady máte ty jiní uživatelé, místní účet. Jak tady píšu, tak to můžete přidat účty pro všechny členy rodiny, i kdyby vás bylo třeba 20. Tak a ve Windows 11 to funguje podobně. Stisknete klávesu Windows a I, čím se dostanete do nastavení a vlevo v menu vyberete účty a tam kliknete na jiní uživatelé. Jo, tady jak je to vidět. Tak a tady kliknete na to tlačítko přidat účet. Pokud znáte e-mail nebo telefon, tak to tady zadáte. Pokud ty údaje nemáte, kliknete na odkaz níže. Stejně jako u těch Windows 10, nemám ty údaje, přidat uživatele bez účtu Microsoft. Jo, tady zase zadáte všechno a máte to hotové.